to bylo? Já nevím. Ty vole. Co se děje? Někdo tam je. Počkejte. Nemáčím střílem. Zasněte pochodeň a až vyleze, tak mi nažeňte. Šubu, já se ptám, ty odpovídáš. Kolik vás tady je? Tak ty se mnou nebudeš bavit. To je škoda, takový hezký tvářičky. Chlapi, chcete se taky trochu pobavit? Já ale co bys nechtěli. No! Pomož mi, pomož mi! Amatér! Zkontroluj to tamhle vzadu. Ty vole, to je moje mrtvá, já se jdu vychcát, vole. Klapi! Klapi! Hej, ona! Zasni to, ať nás nevím.